Kubo, gratuluji k vítězství nad Ústím nad Labem. Jak těžké bylo ho dosáhnout? To utkání dospělo do prodloužení, byl to boj, po základní dehrací době padly pouze dvě branky, tak jak náročné to bylo? No, jakoby jejich herním stylem to bylo extrémně náročné. Viděli jsme to na videu, něco jsme si k tomu říkali, něco jsme zkoušeli, ale realita v zápase nebyla tak dobrá, jak jsme si to natrénovali. Měli to zavřený extrémně, to střední pásmo, a nebyli jsme schopni se tam vůbec dostat. Když jsme se tam dostali, tak jsme tlačili, drželi jsme se na půlku, byli jsme v pohodě, ale vůbec jsme se tam nedostávali. Ústí mělo problém na cestě sem, na dálnici, kvůli dopravní nehodě. Tak byla třeba i strategie, taktika na ně vlétnout, že by mohli být ještě takový neúplně rozbruslení z toho autobusu, že by ještě částečně, jak se říká, mohli sedět v autobuse v první třetině. To je těžko říct taková věc. My jsme na ně chtěli samozřejmě vlítnout tak, jak jsme byli v Prostějově třeba, a chtěli jsme prostě na ně začít tlačit a hrát ten hokej, co jsme hráli teď naposled v Prostějově, a tady s tím autobusem už jsem to taky zažil, že jsme přijeli rovnou na rozbruslení a pak jsme, myslím, ve dvou střídání dali dva góly, takže ono to jako může být dobrý, může to být špatný, no, prostě to těžko říct. My jsme na ně chtěli vlítnout, ale jak jsem říkal předtím, to střední pásmo měli extrémně dobře zvládnutý a moc nás tam upouštěli. No. Ústí se hodně snažilo zahušťovat ten prostor, ale třeba ten váš gól, to byla jedna z ne tak početných situací, kdy vypadalo, že tam je volný prostor, kdy ten puk prošel krásně až do šibenice. Tam to už bylo to útočné pásmo, jak jsem říkal předtím taky, když jsme byli v tom útočném pásmu, tak jsme se dokázali udržet na puku, dokázali jsme se vyměnit, dokázali jsme se nějak dostat na střelu, a myslím si, že tam byla nějaká chyba, protože já jsem tam byl úplně sám najednou, jako na pozici obránce, a nikdo u mě, takže já si myslím, že vlastně jak náš obránce jel dolů, tak jejich útočník jel s něma a nikdo nevyšel nahoru, takže já jsem měl prostor udělat dva kroky a vystřelit. V závěru třetí třetiny tam došlo k neúplně hezkému momentu, přivolána musela být i záchranná služba. Můžete popsat, co přesně se tam na ústecké straně střídačky odehrálo? Oni vyhazovali puk, co jsem viděl, a nebyla to žádný dlobáček, byla to docela rána, a jeden z jejich managementů z toho dostal sem někam do hlavy a měl tam velice docela tržnou ránu, a myslím si, že ho vezli do nemocnice, jestli nemá otřes mozku nebo něco takového. Jste pak nakonec to utkání rozhodl druhou trefou ze samostatného úniku, tak dlouho jste se rozmýšlel, co uděláte? Ani ne, já jsem se na něj díval a nechal mi tu ruku dole už na začátku, takže jsem si byl tak nějak hlavně na tom ledě. Tam toho moc jako se vymyslet nedá, no, kdybych šel do kličky, tak se mi to může zastavit a může to nechat za sebou, a to by byl asi hrozný, takže jsem to zkoušel vystřelit a padlo to tam. Máte za sebou bodovou sérii, teď tři utkání v řadě jste dokázali bodovat, jak moc velká je to vzpruha pro to mužstvo? Tak je to konečně něco to, co jsme chtěli, protože vlastně ty první zápasy vždycky doma výhra, venku prohra, a to není úplně, není to špatný, ale není to ani optimální, že jo? A teď konečně jsme vyhráli i venku a vyhráli jsme teďka dvakrát doma, sice teď prodloužení, ale pořád to jsou dva body, které se počítají. Ještě k tomu samotnému zápasu, na děkovačce jste už přítomen nebyl, protože bezprostředně po závěrečné siréně, po skončení prodloužení, jste odešel do Outrop stadionu do kabiny. Z jakého důvodu? To já nevím, kolik zápasů zpátky, dostal jsem ránu do kotníku a strašně mě bolí vazy, a tím, jak vlastně mám utaženou tu brusli pořád na noze, tak to bolí víc a víc, a po tom zápase se už strašně těším, až se budu moct sundat boty, a bohužel naše děkovačky trvají zhruba 10 minut a to je dalších 10 minut bolesti, který teďka se musím omluvit divákům, ale zrovna teď nejdou dělat.